posledním období jsem sledoval práci pana senátora Michála Canova a musím říct, že jsem byl jako občan velice spokojený s tím, jakým způsobem své výsledky prezentoval, o jaké záležitosti se zajímal a s jakým důrazem se snažil prosadit všechny věci podle ústavy a podle práva. Bylo to pro mě velikým poučením a také inspirací. V poslední době sleduju Michálovi aktivity na sociálních sítích a musím se přiznat, že je to pro mě také velice zajímavé sledovat jeho prezentaci nejenom na Facebooku, ale také na Instagram. Právě proto, že jsem velice pečlivě sledoval Michálovu práci v Senátu, velice bych si přál, aby slavil i další úspěch v novém období.